Dobrý den, zdravím všechny české svoje diváky. Nacházím se v speciální české restauraci uprostřed Sankt Petersburgu. Jmenuje se Potrefená husa. Mají zde typicky česká jídla, české nápisy, české obrázky, několik druhů piva. Měl jsem světlou dvanáctku, to bylo bakalář, a teď jsem si objednal černé pivo Primátor. Primátor myslím, že je Brno. Mám k tomu grilované kuřecí křivka. Zajímavé je, že k tomuhle jídlu dávají gumové rukavice, aby se člověk nezamastil, což je velice praktické. Ceny jsou tady nelidové, ale vyloženě na úrovni jako celá restaurace. Takže bude to trošku dražší, jedno pivo za 300 rublů, pár přílek, tam bylo kolik, asi 360 rublů, ale když už jsem v té české restauraci, tak jsem to chtěl vidět a ochutnat. Já myslím si, že to je jediná česká restaurace v Petrohradu. Jsou tady ještě, viděl jsem na mapě, nějakou českou pivnici, kde asi pravděpodobně mají jenom pivo, kde by byla hospoda. Ale i tak člověka potěší a akorát personál neumí česky, no, takže to není úplně česká restaurace, ale mně se tady líbí a až někdo by jel do Petrohradu, tak je to asi 800 metrů od hlavního vlakového nádraží. Nemůžete zabloudit, Petrohrad je malý, má jenom 4,5 milionu obyvatel. Takže ještě jednou zdravím a jestli právě obědváte, tak dobrou chuť. Z Petrohradu, korespondent ne české televize, ale se své vlastní televize, který jel na výlet z Čudova, jenže 130 km daleko.